No počkej, tak jeden, co se dívá na všechno, ten se o to zajímá, protože se dívá na všechno, tak ale o to... ostatní ne. Co? Ostatní moc ne. No moc ne, ale aspoň trochu tak vědí, že hraješ ve filmu, který teď má úspěch divácký, že jo? Mm. No tak já myslel, že ti třeba řeknou, tak jsem tě viděl, nebo že viděli třeba z toho ukázku, protože... Jo, to říkají třeba o nějakých jiných věcech. To říkají o nějakých jiných ale věcech? Ale o jiných jako natáčení jsem myslel. O jiných natáčení? O jiných rolích. O jiných tvých rolích. Mm-hmm. A to jsou který ještě? Tak teďka hraju v Ordinaci, nebo říkají, že mě viděli třeba v reklamě. V reklamě, aha. Tak o tom mluvějí už? Jo, říkají, že mě tam viděli. Viděli. No a jaký z toho máš pocit takhle, tak myslíš, že se jim to líbí, nebo? Já bych řekl, že jim to je jedno. Že jim je to jedno. No. Ale tak doma z toho měli radost, ne? Rodiče měli radost, že hraješ ve filmu, že tě vybrali, ne? Jo, to jo. Jo? Jak se to projevovalo? Třeba tatínek řekl, dobrý Jakube. Jo. No, ne, já nevím, já se ptám. No, tak nějak, no. Já si nepamatuju, jak to probíhá. Jsi to nepamatuješ, on je to rok a půl, no, tak to už jako. A maminka? Maminka měla ještě větší radost asi než tatínek, ne? Mhm, jo? Určitě. Určitě, jo. Ona je tady, vi? No, tak maminka ti řekla, že má radost. Jo, říkala to. Říkala? Tak tebe to trošku otravuje, že se na to ptám. Ne. No a tak máš teď... Dobrý dík, že se můžu ptát rád, ale... Tak teďko, myslíš si, že tě to tak baví, že bys případně byli hercem? Asi jo. Se uvidí. A když takhle hraješ tady, anebo v té Ordinaci, tak máš nějaký takový chutě, co bys chtěl hrát? Jestli bys chtěl hrát spíš zlobivýho kluka nebo hodnýho? To asi nemám nic takového. To tě je jedno, jako jo. A takhle doma seš spíš zlobivej nebo hodnej? No. Máme tady cenzuru, viď? Ne, tak to řekni, to je jedno, to je legrace. No tak většinou jsem hodnej. No to je jasný, no občas to člověku něco ulítne, že jo? No, nějaká hloupost, no. Pitomost, například. Co třeba? No, tak to nevím. No nemyslel jsem takový, jako že je to trošku pak doma malér, no, jako se ti stane někdy. Tak nevím, tak třeba špatná známka. Špatná známka, no to je hnusný, to znám. No. To najednou přilítne, víte, když se člověk... A učíš se doma? Učím. Jo, to je jasný. No a ve škole líp ti jde co? Tak jde mi matika. Matika ti jde, jo, tobě jde dobře matika. Mhm. Aha. Už dlouhodobě nějak. Nebo ne někdy takový sezónní poryv. Že nějaký druh násobení, který kde se člověku daří a uvěří tomu, že mu to půjde a pak se to zase jako trošku zhorší. Ne, pořád jde matika. Pořád jo. Čili spíš matika třeba než čeština? Jako víc matika, ale čeština mi tak jde. Tak jde. Co je v té škole takový nejblbější jako? Co ti tak nejvíc vadí, co bys tam změnil? Pracovní činnosti. Pracovní činnosti. Tomu se říká pracovní činnosti, jo. U nás se tomu říkalo ruční práce. Nebo dílny, nebo takový. Tak to ještě nemáme. No to snad mít nebudete. Budeme mít. Budete? A pracovní činnosti, co to je? To je, že učitelka nám řekne, co máme namalovat z barev, nebo co máme vytvořit z papíru. Řekne nám, jak to vyrobit a my to uděláme. A jak ti to jde? No právě mě to moc nebaví, ale jde mi to dobře. Tak ty máš úplný protipol toho mýho života, že tě to nebaví, ale jde ti to dobře. Mě to bavilo a dělal jsem to blbě, no. Ne, tak pracovní činnosti to bys dal stranou, jako. Mm. No a jinak z hlediska toho učení, změnil bys tam něco? Tak já bych se naučil vůbec.
To ti rozumím výborně. Ale to nejde. No, tak mohl by se učit doma. Tak to jsi zažil, ne, že se učil doma? No, většinou se pořád učím doma, protože natáčím. Protože natáčíš. No a když byla karanténa a tak dále, tak jste se všichni učili u těch monitorů, ne? Jsme všichni byli doma. No a co jste mu říkal? No, bylo to dobrý, protože jsem mohl sedět ve spad. A taky to bylo trošku lepší, protože jsem nemusel dávat tolik pozor. No jo, bylo to takový pohodlnější trošku, viď? Ale, no tak ono zase je pravda, ale že kdyby to bylo hodně dlouho, tak by tě to asi nebavilo, ne? No, asi by mě to už přestalo bavit. No. A takhle ty kluci, co jsou s tebou ve třídě? Nebo ten jeden, co kouká na všechno, to je kamarád? Jo. Jo? A ty ostatní? Jo, taky, ale... Nějakého nepřítele tam máš? Mhm. Jo? Podívejme na něj, na hajzla, kdo to je? Nemusíš říkat jméno, jenom tak ho popsat, jako takovej kluk, jo? No, takovej problémovej. Problémovej, jo. Mm. A co jako dělá blbeček? Co ti jako dělá? No, řve na všechny, jako třeba, nebo v hodině se uráží, že jako mu něco nejde. Aha. Tak třeba flákne se sešitem. Flákne se sešitem, jo. No, to je vrchol úplně. Takže tebe to vyruší. Ne, ale ono na nás řve a potom třeba někoho je chytne pod krkem. Jo, takhle. A on je starší než vy? Ne. Ne? No, tak chytání pod krkem, hele, tak když se domluvíte, tak mu to vysvětlíte, že to nejde, ne? To dělá po přestávce? Mhm. Když paní učitelka má dozor na chodbě. Jo, ta hlídá na chodbě, aby se něco nestalo a... Mezi tím hoří třída, no. No a učitele, tak vy máte zatím jenom jednu paní třídní učitelku. Mm-hmm. S tou jsi spokojený, no co máš říct teď, viď? Mm. Ona je tady taky, jo? Mm-mm. Není. Doufám. No a tak ta je dobrá, že jo, to nemůžeme tady. Jo, ta je skvělá. Skvělá, no. Pak si někdy řekneme pravdu, až se potkáme, ale... No takže, a když ti jde matika, tak proč bys dělal popeláře? Co počítač? No, tak na tom jsem dost. No, ale jestli ti to jde, nebo problém s tím nemáš nějaký? Ne, myslím si, že mi to jde. No. Prosím tě, a když máš takhle počítač a když si něco pouštět, prohlížet, co to je? Já většinou hraju hry. Jaký? Tak... hra The Hunter, to je v podstatě lovení zvířat, takový. No dobře, ale tak hlavní jsou hry, to chápu, ale jdeš se ještě na něco podívat, třeba na nějaký video nebo něco? Tak když se chce dívat na videa nebo na Netflix, tak se jdu podívat na telefon. Na telefon? Mhm. Abys měl soukromí, jako. Ty máš počítač jako na pracovním stole? Máme na stole v pokoji. Na stole v pokoji. Mm. A když se chceš na něco dělat, tak si jdeš s mobilem k sobě do pokoje? My máme společný pokoj s bráchou. S bráchou, jo. A tak se díváš radši, tam brácha má svůj mobil a dívá se na svoje zase. Pokud není na počítači. Pokud není na počítači. Jo, to je dohadování, kdo bude na počítači, že jo? Trošku. Trošku, no. No tak každé chvíli, no. No a tak, když si na tom mobilu chceš něco pustit, co si tak pustíš? Tak nějaký třeba seriál na Netflixu. Nějaký seriál z Netflixu, jo. A jaká oblast tě tak jako zajímá? Tak taková... třeba komedie nebo nějaký trošku nějaká strašidelnější sci-fi. Nějaký horor nebo tak? To tolik ne, ale ne. Taková... Sci-fi. Sci-fi, no. To máš rád sci-fi? Mhm. A nebo komedii, no tak jsou tam takové komedie pro děti a ty se díváš na komedie pro děti nebo pro dospělí? Tak mezi většinou. Mezi. A co tě tam baví? Jako který druh komedie, když tam si vybíráš, tak co je tak pro tebe to, co tě zajímá? Myslím z komedii.
No tak... Jestli jsou tam děti nebo dospělí? Tak to vůbec nevím. To je jedno. Prostě to se tak díváš a když se ti to zdá zajímavý, to zkusíš, ještě to nebaví, tak to vypneš, viď? No a to se uvidí. A zatím není, jo, ve škole? Ne. Jak je to možný? No, oni nejsou úplně... No, to je jedno. Počkej, to mě doteďka nic tak nezajímalo, jako to, co jsi chtěl teď říct. Že nejsou úplně jako co? Jako chytrý, nebo jako... A ta škola je normální, kam chodíš? Jo? Takže nezdají se ti ty holky tak jako, že... Normální. No, oni tohle uvidějí třeba, že jo? No tak já myslím, že to ví. Že to vědí, jo. To uvidíš. Co si myslej, ale... Ne, tak to mě zajalo. Takže vlastně z toho je jasný, že tenhle druh spolužaček, co tam máš, ty tě vůbec nezajímají. To je jako neštěstí úplně. No ne, ale tak mě neříkej, že jdeš takhle na jídlo, ještě když je hnusný, dáš si trošku a jdeš. Přece se tak rozlídneš, kam si sednu, ne, s tím tácem, nebo co to máte, talířem, ne? Jo, to jo. No tak sedu a nám všechno tam je docela hezká. No tak to právě moc nejsou. A rozlídneš se taky takhle, kam si sednu? Jo, jo. Jo? A vždycky bych se koukal, sedl bych si k tý, co by se mi zdála hezka. No když tam žádná není, no tak to nezbývá, než to hnusný sníst a jít domů, jo? Ale ty seš asi trošku vybíravej na jídlo, ne? No, já jsem trošku, jako, že máma hodně vaří, tak já jsem trošku navyklej na mámku. A tak vaří. Na maminčino jídlo. A máma vaří dobře. No, tak to máš štěstí. Táta vůbec nevaří? Táta vaří taky. Taky? No jo, tak ty jsi z takovýhle rodiny. Tak to bude, by ti chutnalo někde. No. Takže doma to je bezchybný a tohle to musíš vždycky vydržet jenom tu chvíli. Já vím, že v zimě neskáčete, ale tak co máš takovou náhradu v zimě za to? No, tak v zimě lyžujem. Lyžujete? Tam je kopec někde? Ne, my jezdíme do Harachova. Jezdíte na hory? Jezdíme na hory a do Harachova jezdíme nejvíc, protože tam babička s dědou mají byt. Tak to je ideální. A babička s dědou taky dobře vaří? Jo. Máš krásný dětství. Taky dobře vaří. Jo. Takže v zimě lyžování, v létě hlavně trampolína, ale když do kina jdeš někdy nebo něco? Jo. Jo. Do kina chodím jednou za čas. Jednou za čas. A známky na vysvědčení máš jaký? Jak to tak vypadá? Samý. Ty máš samý, jo. To je bláho. Ty máš samý jedničky, jo. Není ti to divný, jako? No, mně to přijde normální. No, normální to není. Tak všichni kluci mají samý? Všichni ne. No. No tam většina nemá samý, ne? Zkus si hlavičku. Zkus si hlavičku zatrást. No ale je velká ta hlavička jako. Je veliká, že ano. No. Vypadá to jako, tak podívejte, to má jako v podstatě víc, no víc než třetina těla. Ale aby som vás viděl, víte, když dáte to do auta, tak to dopredu, tak to. Víte? A hned budete lepší šoférovat. No, nejsem si jistý. Takhle jako když furt dělá, dej pokoj už. Chvíli. Furt je. Ona je zácpa a ty lahé. Dajte to dozadu. Jo, na to. Ať se dívá za mnou. No a máš. A ty, ne, děkuju, tak to je moc hezký. To je pravda, dozadu to půjde. Gold fingers. Celou noc? Nezmysl, celou noc. Abyste to pomaličky naplnili na spolu. No to je teda obor, ale to je šíle. A už jenom ta představa, že furt jsem s tou vodou, mě to tak leze na nervy, že mám před sebou 6 litrů ráno. Říkám si, tohle musíš vypít. No,
Ale jo. Máte takovou velkou bandásku, viete. A jíst můžu, co chci k tomu? Ne, právě jsem povedal, bez solu. No, sůl ne, no. A málo sacharidy. Málo sacharidy. Takže šalátik, ale malilinky. Proč malilinky? Malilinky, lebo nemůžete, lebo potom priberete, tak na čo to robíte? Musíte schudnout. No, tak nebudu jíst vůbec, když to nejde, tak budu jenom pít. No, ale potřebuje jíst, abyste mali nějakou energii. No, věděli... no, tak to by ten malý salátek nezachrání, no. Tak dáte vácej vody. Nie, 6 litrov, ale 10. A to pak můžu mít víc salátu? Salátu můžete, hoci koľko, lebo to jde von z těla ľahko. A bys... Tím nemáte problém, vy už to máte vychytané. Ano, lebo já jsem hovoril, že teda jsem hovoril o tom, co jsem počul, lebo já to nerobím, já to neodvodňujem, já s dietou pomaličky, více trénujem a menej papám. Tím, že dávám pozor na to papanie, jak jsem hovoril, že mám rád také zlé jedla, tak to obmedzím a dám si také lepšie jedla. A co papáte teda před zápasem? Napríklad bagetu, pizzu, hamburger. Akože před zápasom si hovoril? No já před zápasem si říkal. Nemůžem, to by ma zapieklo. To by ma zapieklo, to nemôžem. To by vás zapeklo. Pred zápasom si dám len raz jedlo a rýžu, čistú rýžu. Čistou rýži. Rýžu. Jo. Z toho mám energiu. Ale ešte pred zápasom si dám banán. Jsem teď dostal chuť na rýži s banánem. Teď abych si teď dal rýžu. Lebo zase nemôžem mať plný žalúdok, keď idem zo zápasu, lebo by som čo robil? Zase by sme kakali, cikali. A to je problém. No ne, to člověk prosede celý život, že? No a... Takže já jsem mu aj hovoril, že já jsem mu jeho verný fanušik, naozaj. Takže nech maká a nech pozabíja. Ne, tak já to beru, že ono... No. Já to beru, že ono to k tomu patří, ty vyhrožovačky a... Áno, ale niekto má sebe, niekto nemá sebe. Ja napríklad nemám sebe, ja by som nevedel vám toto robiť. No, není to vaš, mám vlastní. Nie, áno, ja by som nie. Ja som len rok očúval, že čo so mnou urobí, že tak ma zabije, dobijem a takto a potom... No, jak dopadou. No a vy, když jste vyhrál, tak co tomu říkali ty lidi okolo vás? No, ty lidi okolo mňa... Ty blízky, oni mi verili, ale veľa ľudí mi neverilo, veľmi veľa ľudí mi neverilo a hovoríš, na čo to ideš to robiť, vy Karlo sa dobije a toto, ja som hlavne chcel dokázať sebe, sám sebe, že ja mám na to a ja ho porazím a tak to aj stalo. Takže. No ne, tak on má tu techniku dostat toho človeka na zem a tam ho zardousí v podstate. No on je fyzicky silný, no a on je silný zápasník a drič. No, no. By som povedal, no. Ale vy ste sa nedal v tom zápase povaliť, že jo? To bol ten první. Áno, presne tak, preto som... A jak to, že vás nemohl povaliť? Lebo som bol na ňo veľmi dobre pripravený, by som povedal. Dobře, a tak ako, jak sa to dělá, aby mě nepovalil? To by som vám nepovedal. Ne? To je moje noha. Ja teda první, že bych ho praštil přes ruce. Áno, tak to daj sa, nejde ty, bratsky. Ale tak dej ty, tak to opačno, že. Ale nejdeš už hoď auto. No. Mazej vodcu tam. Tak, vidíte, jednoducho. No, ale ty si nedáš pokoj? No. Ale ne, tak to vlastně zase byla vaše síla, že vás nemohl dostat na zem. No jasné, já, moja síla byla to, že já... Veď to je tak jistý, jak teda se viděli ten boxerský zápas. Ne, neviděl. No. A četl jsem, že to teda bylo hrozný, že byli nespokojení lidi. No, byli nespokojení, jasné, ale jakože lidi... No, protože oni čekali asi něco jiného. Ano, ale nemohli čekat jiné, lebo, ale Karol sám to povedal, že on není boxer. Ano, no, takže to takto, říká, no. Ale já jsem hovoril, že ten zápas je pro mě 50-50 preto, lebo vyhrá ten zápas ten, který presadí svůj štýl. A presadil to v rytmus. Presadil to Carlos. Tým, že ho stále tlačil, nedal ho dýchať a prostě nič spoločné to nebolo s boxom, ale vyhral ten zápas. Rytmus vo vás udal nejakú písničku, ne? Áno, to je moja nástupovka. To je nástupovka teď. Áno, áno, áno. A on bude mať zápas teraz budúci týždeň. Daj sa všichni, kromne mne perou. Všetko? No. Všichni sa perou. Co ste takový pobavený z toho? Lebo čudujte, aj vy chcete zápas, veď ja vám vybavím. Áno. Já zápasím duchem.
Ne, to ne, ale taky mě to fascinuje, jak se to všechno slývá. Zpěváci, rapeři, boxeři, zápasníci. Ale je to super, že aj to, že veľa ľudí hovorí, že prečo rapery sa tam idú a takto. Ale ja pozerám na to úplne pozitívne, že tí rapery majú nejakých fanúšikov a tí mladší fanúšikovia sú takí, že chodia do barov, na pivu sa robia zle. A aspoň tí rapery urobia to, že namotivuje tých mladých ľudí, že budú iný životný štýl mať, že budú chodiť trénovať a ináč budú zabávať. No, viete? Ano. Takže pozitívne. Rozumím, jo. Ale ona teda, spousta mladých chodí pořád cvičit, i když se nikde neperou. Jasné. To zase přijde jako trošku debilní, furt cvičit a nepracet. Že? Oni furt cvičej a říkám, a ty budeš mít zápas? No, říkám, ne, ale to je zdravý životní styl. Mm. A furt cvičej, no a pak mají svaly a nic jima nedělají. No, přesně tak, máte pravdu. No a zase to by mě tak nebavilo, furt říct ani takhle. Mě. Co? Ani mě, lebo přesně tak, že já trénujem preto, aby som potom někde sa vybušil. No, a já se umím vybušit i bez trénování. Fakt? A ako? No, žvu a tak. Aha, a to je tiež veľmi dobré, lebo to je taká mentálna očista, by som povedal. Ano. A hlasno? No, když žvu, tak nebudu zvá potichu. Co to tady děláte? No. Ne, tak ale, tak on má každý svoje a máte pravdu. Mně teda to vůbec nevadí, že rapeři se perou. Já nad tím vlastně zhruba jenom žasnu, že z toho vzniká takový všeobecný kotel, že už se skoro všichni perou. Ano. Boxeři, rapeři, zápasníci. Zpěváci, herci. Zpěváci, herci. Celebrity, všelijaké. No. Lebo aj ty některý, aj zpěváci, aj herci, aj celebrity trénovali a neviděli se, kde ukázat a teda se můžu. A to nemusí být špatný, když tam dusíte nějakého zpěváka? Nebo... Ne, ale to je box, to není dusení. Tam může len udreť a box. Tak vypnout, no zaspinkat na pár sekund. A box, to mám jde dobře, box, ne? Já? No, jakože se snažím. Nie som jakože nějaký velký boxer, ale ne? Snažím se. Som taký priemerný tých MMA zápasníků, by som povedal. Z hlediska boxu. Hlediska boxu. Tam je důležitá taky, když se stanovuje ta váha, tak to jsou ty kategorie, že jo? Ano, ale tunak vlastně máme my ten box a tam jsme, dohadují se vlastně my tě váhy, lebo já normálně mám 93. A teraz se dohodlo, že 96, aby jsem nemusel tolko schudnout. Abyste nemusel vodu a no, a to ne, cikata. Vela, to ty špinavé věci robit, no. Tom, jo, bylo... taková přednáška a uzavřel no, to nějakým. No, já jsem totiž mýval taky samé jedničky. Jo. Co? Ne. Ty jsi z Frýdku. Ne, bonzuj. To není možné. Kdo měl ve Frýdku samé jedničky? No tam právě, to právě je možná jediné místo, kde je mohl mít. Jako v tuto chvíli vím o dvou lidech, kteří se dlouho do Frýdku místku nepodívají. Jste jeden z nich, jo. Moje žena je svý, vy asi nevíte, ty tam budou dělat pomně. Jo, vlastně. Ne, my víme. Vy nevíte, s kým mluvíte? Víme. Já jsem vaše to žena, vaše žena má na konzervatoři fotografii na tabulici hned nade no. mnou. A to jde ještě o to, až tam budou uklízet, aby vás dali do hajzlu. Ale ta tam bude mít pomník, bude náměstí Ivany Chýlkové a takovýhle. Takže mě neříkejte jako ve Frýdku, co já můžu, ne? No to já samozřejmě. A když tam jedu, tak starosta je na nervy. Chystá červený koberec a tak. Ale ne, tak je možný. Podívejte, já znám i případy, kdy se rodiny stěhujou do takových míst, kde je šance, že to dítě bude líp prospívat. Třeba to byl váš případ. Myslím si, že ne. Ne? Ne, my jsme se moc nestěhovali. No možná rovnou radši tam zůstali, naopak by chtěli jinam a říkali, tady bude mít samý jedničky. Ne, já jsem neměl samé jedničky. Ne. Já jsem si teď vzpomněl. Já jsem možná alibista. Tak já nevím, tak já se půjdu, nebo jako... Ne, zůstaň tady. Dobře. A nedělejte, že jste na to tak... Pardon, o čem byly ty knížky? Jedna se jmenovala Pobertíkovi, jmenuje se Herec k nepřežití. Jo. A druhá se jmenuje taky Pobertíkovi, protože se jmenuje Ocelové srdce. Ano. Jo. Ale tak vy jste velký vášnivý čtenář Bertíka. Já jsem přečetl... Vy se chcete v tom divadle udržet, no, prosím. No, já jsem tak jako... On musí. Koho chleba jíš, toho píseň zpívej. Toho takže... knížky čti, no, no to chápu. Já jsem si přečetl Herce nepřežití dokonce ještě předtím, než to Bertík publikoval. Ještě jo. Když to bylo jako blog internetový. Dal jste mu na to takový posudek, že se vám to zdá výborný? Já to bylo super fakt, jako... A...
Díky, mám no volno zrovna. A potom... ty tukáži hodně potřebuješ, že? No a jak je to pak s hospodařením? Pak máme nějaké výsledky, že jo, v divadle a při tom filmování a na YouTube a tak, tak tam dojde na takovou citlivou oblast to dělení a rozhodování, kdo vlastně kolik, tak to dělá taky Bertík? No, myslím, že jo, ne, Bertíku? Já razím takové heslo, že nejlepší je o peníze se pohádat ve chvíli, kdy ještě nejsou. Ano. Když jsou jenom hypotetické. To máte pravdu trošku. Ano. Když si třeba řekneme, podívejte, ten náš nový film třeba uvidí v kinech milion diváků. To vidí hrozně. Pojďme se teď hádat o to, jak si ty prachy rozdělíme. Hmm. Vlastně ve chvíli, kdy ještě třeba není napsána ani jako řádka scénáře, tak my se takhle vždycky dohádáme o ty peníze, takže když už potom jsou, tak už jsme domluveni. Někdo občas prská třeba, ale jinak v pohodě. Jo. Já jsem se jenom zeptal, že jako spolu scénárista, jestli dostanu nějaká procenta, a ty jsi říkal, ne, to se nedělá. Pak jsem... Pak jsem seděl v hospodě s tím scenáristou, co psal ty, ten Merkel od Jany Bernáškové. Merkelová. A ten mi říkal, no to musíš mít, to minimálně 1-2%. Já říkal, nemám, říkal mi, že se to nedělá. A on to řekl tak vážně, říkal, Bertíku, nějaké procenta, jako, to se fakt nedělá. No takhle, od té doby, co to Bertík zrušil, už se to nedělá. Ale tak Bertík proto má asi největší smysl, když vlastně se pustil do řízení divadla, že? Ne, to jako bez pochyby, Bertík je z nás všech jako nejlépe gramotný, co se týče financí. Takový kulturní ostravský kapitalista. Jo. Rothschild takovej trošku. Takový frýdecký Rothschild. No. No ne, tak ono to není jednoduchý, že jo? Oni jsou tam taky někdy riskantní. Půjčoval jste si někdy na to taky? No, jo? Půjčil. Jo. Co jsme se bavili o penězích, tak se začal takový být nervózní. No půjčil, no. 10 milionů. Já vím, no. Hodně. To je břemeno. To je směnka hlavně podepsaná. A vy jste ženatej? Ano. A co vaše paní tomu taky říká? Musela spolu podepsat. Jo. Mhm. Fakt? No tak ne asi, tak jako... Tak já nevím, teďka říkal... On neví, on není ženatý, ani nemá dluhy, no. Já jsem ženatý, jo. Ale nevím, co je směnka. A proč jste udělal tak, abyste po pátý ženatý? Ne, že tady mám prsten. A tak, jo, tak, takhle, prsten! Takhle se blbě dělá. Jo, pak on řekl, já jsem ženatý, já jsem si říkal pětkrát, no. No směnka, to je taková protivná věc, no. Je. No. No tak to se musí trošku zohlednit, že jo, když někdo si bere takovýhle břemeno a zodpovědnost. Hmm? Jemu pak ty dluhy zůstanou, vy si vezmete to procento a... Ne, nevezmu, nemám. No ne, ale když nemáte nic, je to furt víc, než když máte dluhy. No to jo, víš, protože v noci někoho budí odvodňování a někoho budí směnky. No. Tebe to budí? Ne. Půjč si 7 milionů a spí. No. Jo, to je dobrá věta. To si totiž lehnete a ty nuly pomalu lezou z toho polštáře. Pak vyleze ta sedmička na závěr. Řeknete, já se půjdu ještě napít něco. Místo oveček počítáš ty nuly, ne? No to člověk je z nás hlavy, pak dobře. To vidíte přece. To je jako břemeno, no. To není taková... No jde o to, jestli to ty okolo vědí, že jo? Víme a proto makáme, aby komu pomohli to splatit. No dobře, ale to vám zůstalo, to tak nás tady Rudoši furt říkali, tady ostravští horníci. A já byl v dole, já byl přímo v dole. A tam, no, proti svý vůli, ale byla to součást takový slavnostní návštěvy a byl jsem tam spuštěný mlčky do té hloubky strašný a pak jsem s těma horníkama tam byl v těch sprchách, to bylo ještě horší než ty doly. To oni byli obrovitý, černý a mili se tak, že mili i mě, to bylo jak myčka na lidi. A mám z toho nějakou fotku úplně černý, ale no tak Ostrava je krásná i tím, že tam je taková ale rachota. Proto to tam má dopad, to tam má dopad na lidi. Tam jsou lidi takový tvrdší trošku. Jo, jsou takový přímější. Jako. Přímější a někdy do ksichtíku přímo. Rovnou. Ale mě to nikdy nepřišlo nesympatický tam. Já tam teda nebyl nikdy dlouho. Vím, že jednou jsem tam bydlel v hotelu a dole se tak prali, že jsem nemohl spát. A navíc mě chybělo sklo ve okně. Jako v tom hotelu? V tom hotelu, no. A já jsem šel... Taková Ostrava v kostce, no. A co?
A já se šel na recepci říct, že tam nemám sklo v pokoji. No, kdyby se neprali, tak mě to nevadilo, ale to byla rachota, teď rupali ty kosti, to člověka nedá, jako. Tak jsem šel říct, že tam nemám sklo ve okně. A říká, vy jste který pokoj? A říkám 11, a říká, jo, tam není. No. Ale má to něco do sebe a dneska třeba tam některé ty staré hutě vypadají krásně, že jo. No dolní oblast Vítkovice, to je v podstatě nové použití toho prostoru. No to je krásný. Krásné festivaly tam jsou. No ale tak Ostrava vždycky měla v sobě takový, máte tam ohromně úrodný, jaksi pole zpěváků a zpěvaček, že? To jo. To je pravda, ano. Tak všichni mluví krátce, tak si to snaží vynahradit tom zpěvu. Jo, myslíte, že tam si jako na frázích zadovádí? No to není náhoda přece. Není. Něčím to tam musí být. No, já myslím, já mám takovou teorii, ale možná to tak třeba úplně není, že vlastně ono přece jenom to z té Ostravy do Prahy není zas tak daleko, to ale není. Svým způsobem to jako daleko je, protože vy jste to už trochu i naznačil, tam jsou prostě lidi si to tak jako zvyklí všechno vykopat z té země, jako všechno vlastně, odmakat a proto možná, když už se nějaký zpěvák za nějakou dobu tam chytí, tak je to potom fakt jako echt zpěvák. No ale tak musí se tam narodit s tím talentem. A ten talent se tam opravdu objevuje, tak jako je to až nápadný, kolik těch, a zejména zpěvaček bych dokonce řekl. Což je zvláštní, protože když jste většinou, když se narodíte u Ostravska, tak jste astmatik ještě dřív, než se narodíte. A ale nevadí, protože vy máte vlastně prenatální astmatický takovou přípravu. Ano, takže takové dechové cvičení si dáte už vlastně v 6 nedělí a potom vám to zpívá, no.